Nač si stěžuješ? Chtěla, ať přijdu, tak jsem... Moc děkuju. Nože, tak o co jde? Co pak chceš? Vyložte všechny svoje karty na stůl. Jaké karty? Chci vědět, jak chcete zničit mého pána. A proč se na to ptáš? Zajímá mě to. Já žasnu. Zajímáš se o něj, i když ty jsi mu fuk. Měla bys mi pomoct, abych ho mohla zničit. A proč bych ho měla chtít zničit? Protože Federico Di Carlo je tvůj otec. Jenom proto? Co pak tebe nepřekvapilo, co jsem ti řekla? Ne. Už jsem řekla, ať vyložíte všechny karty. Milagros, nechápeš, že pohrdal tebou i tvou matkou? A teď se mu můžeš pomstit. S mou pomocí. Já vím, jak ho zničit. Co máte v plánu? Velký skandál. Takže velký skandál. Ano, mám dost kontaktů na média. A mohla bych tě seznámit s nějakým novinářem, kterému řekneš, že Federico Di Carlo je tvůj otec, který popírá otcovství a nutí tě, abys dělala v jeho domě služku. Víš, co z toho pak bude? Jen to tuším. Tisk ho roztrhá na kusy. Zničí to jeho politické ambice. A možná se rozhodne opustit podnik a já koupím jeho akcie za pár drobných. To by byl jeho konec, že jo? To určitě. Líbí se ti to? Jo. Ale něco nechápu. Co pak? Jak víte, že je můj otec? Nova uvádí Divoký anděl. Prostě to vím. Stejně jako vím, že se k otcovství nikdy veřejně nepřiznal. Je to tak, nebo ne? Ano. Tak vidíš? Je to hlupák a lidský odpad. No tak. Teď přišel čas se pomstit. S mou pomocí mu to můžeš všechno vrátit. To jo. Já mám důvody ho nenávidět. Ale vy? Co udělal vám? Milagros, ty se moc ptáš. Ale já to chci vědět. Řekněme, že mi jde o obchod. Přijde o moc a já vydělám. Přijde o podnik a vydělám taky. Ach, holčičko, tím se netrap, prosím tě. A nezapomeň, že je všechno jenom mezi námi. Nikdo o tom nesmí vědět, ani Bernardo. Ne, nemějte strach, Bernardo o tom neví. A neví o tom nikdo. Tím líp. Tak o tom mlč, nesmí o tom vědět ani tvůj přítel. Jasné? Jasné. Dobře, tak já to všechno připravím. Raní ho mrtvice, až tohle vypukne. Řekl jsem, ať toho necháš, Marino. Proč se ke mně takhle chováš? Protože ti už půl hodiny říkám, ať mě necháš být.
Dobře, dám ti pokoj. No tak. Už se nezlob. Promiň mi to, jsem trochu nervózní. Jsi tak nervózní od chvíle, co se vrátil tvůj otec. Co pak je? Domluvili jsme se, že se mi nebudeš plést do práce. Ano nebo ne? Jo. A také jsme se domluvili, že tvá práce nebude zasahovat do našeho soukromí, ale ona do něj zasahuje. Už se nezlob. Ne. Zlobíš? Ne. Ahoj. Nezapomeň, že máme vyklidit pokoj. Přijď brzy domů. Pa. Pa. To je Damian? Ano. Tady je Marina. Já vím, jak se máš, drahoušku? Dobře, dobře. Potřebovala bych s vámi nutně mluvit. Naléhavě. Co ti chtěla? Spoustu věcí, znáš to. Millie je vážně skvělá. Jistě. Je celá matka. Ano, je stejná jako já. Jsem na ní velmi hrdá. Kdy konečně řekneš pravdu? V pravou chvíli, hochu, v pravou chvíli. Dobře, ale kdy už to bude? Ach, prosím tě, dočkáš se. Ale už by to měla vědět. Trpělivost. To mě naučil obchod, mít trpělivost, Bernardo. Ty už chceš jít? Jo. Ne, ne, počkej, dám ti trochu sušenek s čajem, ano? Mám výborné sušenky s medem. Děkuji, nemám med ráda. Zbožňovala si ho. Po medu se tloustne a já nechci sloustnout, Bernardo. Ano, jistě. Ovšem. Jistě. Vzpomínáš, posaďce? Vzpomínáš, jak jsme sedávali u tohohle stolu a mlsali jsme spolu. Spolu med, jak jsme si ho mazali na chleba. Ovšem, jak bych zapomněla, pro boha. A ty jsi mi vyprávěla o románech, co jsi četla. O jakých? Vzpomínáš, ne? Ty knížky o lásce, co jsi skupovala tady vedle v obchodě. No stále, ano, teď už spoustu vím. Peněz. Jistě byly krásné, byly krásné. Byly krásné. Nože, už musím jít. Dostaneš mě nějak ven, prosím tě? Ano, pojď. Počkej. Zařídil jsem si, abych mohl za pár dní odjet. To znamená, že chceš opravdu odjet pryč? Jo. Dobře, co mám na to říct? Budeš mi chybět, víš? No, ty mě taky. Budu ti sem tam volat. Ale víš, co se stalo? Co? Víš, co mi navrhla Lina? Co ti navrhla Lina? Chce jet se mnou. Paráda, nebo to není paráda? Jaká pak paráda? Nepřijde mi to jako moc dobrý nápad. Podniknout něco takového, když se mezi náma vlastně nic nestalo. A? A nic. Pochop to, víš, mě se Lina moc líbí, ale tohle není holka pro mě. Přece nemůžu přijet k bráchovi domů s takovouhle holkou a říct mu, tak nás tady máš. Jo, jo, to máš pravdu, to by nebylo dobrý. Kamaráde, řeknu ti, vážně je mi moc líto, že odjíždíš pryč. To mě taky. Co dělat? Doufám, že seženu nějaký peníze, abych se mohl přijet kouknout na tvou svatbu. Kdy se budu ženit? A ty to nevíš? Ne, to nevím, to fakt nevím. Sergio už si to řekl. Ne, prozatím ne. A ty jsi na tohle kývla? Jo. Co pak se vážně dáš tou ženskou dohromady? Glorie, že ty ses dneska praštila do hlavy. Ne, ale já tě vůbec nechám. Ta ženská je moc nebezpečná potvora, Glorie. Ať si myslí, že jsem na její straně, abych mohla zjistit, o co jí vlastně jde. Ale proč to chceš zjišťovat? Abych zachránila pána. Ta ženská ho nesmí zničit. Milly.
Přestaň dělat, že ti nejde o nic jinýho. Prosím tě, přestaň si už lhát. O čem to teď mluvíš? Neříkej, že chceš bránit pána, když bráníš svýho tátu. Co jsi říkala? Já? Jo. Nevím, co jsem ti říkala. A já už to vím.